Good evening, ladies. How are you doing? Yes? Dobrý večer, ženy. Good Jak to se see your máte? faces. Good to see the smiles. Pěkné vidět vaše obličeje a to, že se usmíváte. This is my second time in your country. Je to moje druhá návštěva v naší zemi. I was here in 2004. Byla jsem tady v roce 2004. And Pavel and I went all around Czech and Slovakia. Byla jsem v Čechách i na Slovensku. Let me begin by telling you a little bit about myself. Dovolte mi začít o tom, že vám řeknu něco o sobě. I have one husband. Mám jednoho muže. We've been married 32 years. Jsme spolu 32 let. We have 2 children. Máme 3 děti. I have a daughter who's 28. Mám dceru, která má 21 let. And a son who's 21. A syna, který má 28 a 21 let. Yeah. And we live in the United States. Žijeme ve Spojených státech. In Washington, D.C. Ve Washingtonu. But that is not my original home. Ale to není můj původní domov. I was born on the little island of Trinidad and Tobago. Narodila jsem se na malém ostrově v Trinidadu. In the southern Caribbean. Je to v Karibiku. Very close to Venezuela. Velice blízko Venezuele. And the job that I have is a wonderful job. Já jsem měla krásné, pardon? The job that I have, it's a wonderful job. Místo, které mám, zaměstnání, které mám, je úžasné. I think I have the best job in the world. Myslím si, že mám to nejkrásnější zaměstnání na světě. I get to travel all over the world. Protože tak můžu cestovat kolem celého světa. And I love to fly. Miluju, když můžu letat v letadle. Being in a plane for me is the best place in the world. Aha, a být v letadle, to je to nejlepší místo pro mě. And I love different cultures. Mám ráda rozdílné kultury. And I love different foods. Různá jídla. And sometimes when my husband travels with me, a někdy, když můj manžel Charles, he says to me, how do you do this? Jede se mnou, říká, jak to můžeš takto dělat? 3 weeks traveling from one country to the next. 3 týdny cestovat z jedné země do druhé. Sleeping in different places almost every night. A spát na různých místech skoro každou noc. And eating all sorts of strange looking foods. A jíst tak někdy zvláštní nová jídla. And I say to him, it's fun. Ale já mu říkám, to je legrace. I feel blessed. Já se cítím požehnaná tímto. But the best part ale ta nejlepší část is that I get to meet my sisters from all over the world. Ta nejlepší část je, že se setkám se sestrami z celého světa. And I get to experience different cultures. A tak vyzkouším různé kultury. And see different places. A vidím různá místa. And Czech is one of my favorite. A Česko je jedno z mých nejoblíbenějších. Because this is a country of much history. Protože Česká republika je země s bohatou kulturou. A já miluji historii. So I read all about the history of Czech before I came here the first time. Takže jsem mnoho studovala o české historii, než jsem přijela tady poprvé. So when Pavel took me to see different places, I had a little idea about those places. Takže když jsem přišla na tato místa různá, tak jsem už něco o těch místech věděla. So tonight we are going to talk about my idea about word. A takže dnes večer budeme hovořit o tom, co mám velmi ráda. And my favorite word is joy. O tom slově, které mám nejraději, a to je radost. About joy overflowing. A budeme hovořit o radosti, která přetéká. Meaning I want to have enough joy that I could share it with someone else. Já chci mít dostatek radosti a chci ho sdílet s vámi. But you know, different things take place in life that can steal our joy. Takže v našem životě mohou být různé věci, které nás můžou okrádat o radost. So tonight we want to talk about how can we be prepared to keep that joy. Tak a dnes večer budeme hovořit o tom, jak být připraveni, aby nás některé věci vlastně, aby nám nevzali radost. Let's have a little definition about joy. Takže nejdříve si dáme definici radosti.
Because there is a difference between joy and happiness. Protože je velký rozdíl mezi radostí a štěstím. Happiness is a feeling. Štěstí je pocit. Joy is a state of well-being. A radost je stav takového, to je stav. Happiness is based on external conditions. Štěstí závisí na vnějších podmínkách. If my husband tells me I look nice, oh, I feel happy. Když mi manžel řekne, vypadáš dobře, jsem šťastná. If he doesn't see my new dress and tell me I look nice, I'm sad. A když vidí moje nové oblečení a přitom mi neřekne, že jsem krásná, tak jsem smutná. Happiness is based on what happens externally. Takže štěstí závisí na těch vnějších věcech. But joy is based on what's happening inside. Ale radost je o tom, co se děje uvnitř nás. What's happening in here. Co se děje v naší mysli. And in here. A v našem srdci. Happiness is temporary. Štěstí je pomíjivé. Joy can be permanent. Ale radost může být stálá. When I'm joyful, I don't always have to be smiling. Když mám radost, nemusím se vždycky usmívat. There are times when I am very joyful inside, but because I am experiencing a difficult time, I'm not smiling. Když mám radost, někdy čelím různým situacím a nemusím se vůbec smát. Happiness is tied up in people and in things and in situations, events. Štěstí závisí na lidech, věcech a různých událostech, okolnostech. But joy is tied up in Jesus. Ale radost je závislá na Ježíši. And that's what I love about being a Christian. A proto já miluji to, že jsem křesťan. That once I have Jesus in my life. Jednou, když mám Ježíše v svém životě, have a daily relationship with him. Mám každodenní vztah s ním. Joy is something that I can always have. Radost je něco, co můžu vždycky mít. Happiness cannot create joy. Štěstí nemůže vytvářet radost. But joy can create happiness. Ale radost může vytvářet štěstí. Okay. My joy can be affected by different things. Moje radost může být ovlivněna různými věcmi. Sometimes people can say things to me that hurt my feelings. Nyní to bude ale štěstí. Štěstí to může vést k různým pocitům. Maybe there's a bad situation in the country. Někdy se může stát, že je špatná situace v zemi, špatná politická situace. Some people are affected just by the weather. Někteří lidé jsou ovlivněni třeba jen počasím. During the winter time, when there's not much sun, it's hard to be joyful. Například zimní čas může být hodně těžký pro mnoho lidí, protože nepociťují radost. I think all of us women here deal with emotions. Myslím si, že všechny jako ženy se zabýváme pocity. Víme, co to jsou. And hormones. Yes. Pocity, které souvisí s hormony. And sometimes you don't know why you're feeling sad, but you're feeling sad. Někdy nevíte, proč se cítíte smutné, ale prostě jste smutné. And then there are things which happen in the world that also affect our joy. A věci, které se stávají ve světě, vždycky ovlivňují naši radost. My Bible tells me that God gives me joy. Bible mi říká, Bůh dává člověku moudrost a poznání a radost. He gives us wisdom, he gives us knowledge and joy. Dává nám moudrost, poznání a radost. So my source of joy has nothing to do with anything on this earth. Můj zdroj radosti nemá nic společného s tím, co se děje ve světě. My source of joy has to do with Jesus. Můj zdroj radosti je v Ježíši. Galatians 5:22. Galatským 5:22 tells us that the Spirit gives us different fruit. Říká nám, že Duch Svatý nám dává různé druhy ovoce. And the second one is joy. A ten druhý z nich je radost. Love and joy.
láska a radost. And joy is very important for the Christian. A radost je velmi důležitá pro křesťany. And joy is important for all people. A je důležitá pro všechny lidi. Joy helps to motivate us. Radost nás může motivovat. Joy gives us courage. Dává nám odvahu. It helps us to see life, even though things are going bad, it helps us to see something good. Pomáhá nám vidět světlo, i když se dějí zlé věci. And the reason that I have joy is because I have Jesus. A důvod, proč mám radost, je proto, že mám Ježíše. But there's a text in the Bible A máme tady další text z Bible, první that list tells Petrův, us something. který nám něco říká. It's written by the disciple Peter. První list Petrův, 4. kapitola. Yes, read from. Milovaní, nedivte se té zkoušce ohněm, jež na vás přišla. Není to přece nic divného. Spíše se radujte, že máte podíl na Kristově utrpení. Vždyť až se zjeví jeho sláva, budete jásat radostí. It's interesting that so many people feel that if I live a good life, then good things should happen. Je zvláštní, že mnoho lidí cítí radost, když radost prožívají. And even though we know that bad things happen to everyone, I když víme, že špatné věci se stávají každému z nás, we sometimes feel no, bad things should happen to bad people. někdy si myslíme, že špatné věci se dějí špatným lidem. And if I'm a good person, then good things should happen. A když jsem dobrý člověk, tak dobré věci se mi mají dít. And when bad things happen in our lives, it's almost like we're in shock. A když se špatné věci stají v našem životě, zlé věci, tak jsme jako šokováni. And sometimes we wonder, how could this happen to me? A ptáme se, proč se to stalo zrovna mně? I try to be good. Já jsem se snažila být dobrá. I try to be kind. Já jsem se snažila I go to být church. laskavá. Chodím do církve. I do good things. Dělám dobré věci. Why would something bad happen to me? Proč se toto špatné stalo zrovna mně? When my daughter first started to work at the hospital, Když moje dcera se dostala do she nemocnice, called me when her first patient died. když začala pracovat v nemocnici, tak mi volala, když první pacient tam umřel. And she was crying and crying. A ona plakala a plakala. And she said, oh, mommy, I tried so hard to work with this patient. Já jsem mami tak zkusila tady s tímto pacientem. But his lungs collapsed and he died. Ale on prostě skolaboval a umřel. And she was crying, she was so upset. A ona plakala a byla z toho velmi, velmi smutná. I tried to comfort her over the phone. A já jsem se snažila jí dát útěchu i přes telefon. And then I said, when you come home tonight, we have to talk. Až přijdeš večer domů, budeme muset o tom hovořit. So when she came home that evening, she came into my bedroom. A když přišla do mojí ložnice. And she sat on the bed. Sedla si na postel. And I said, I'm going to tell you something. A já jsem řekla, chci ti And něco říct. I don't want you ever to forget it. A prosím, nezapomeň na to. I said, bad things happen to everyone. Špatné věci, zlé věci se stávají každému. Deal with it. Musíme s tím se srovnat. Now, some people may say, oh, that was so hard to say that to her. Někteří lidé říkají, to je těžké toto jí říci. But we live in a real world. Ale my žijeme ve skutečném světě. There are no guarantees in this world. Tady nejsou žádné jistoty v tomto světě. And so we need to be prepared to deal with the bad things in this world. A musíme být připraveni umět zacházet i se špatnými věcmi, které se nám stávají. And we need to prepare our children. A musíme také na to připravit i naše děti. So they don't walk around thinking, what a wonderful world. Není dobré jim říkat, ten svět je tak krásný. Because there are bad things in this world. Protože jsou zlé věci ve světě. And so I want us to look at a few things. How can I hold on to my joy? Podíváme se na několik věcí, jak se držet radosti. How do I deal with joy stealers? Které věci nám mohou radost vzít? And joy stealers are those things we listed before. Situations, conditions in the world and so on. Některé jste už viděli před chvílí, jako jsou okolnosti ve světě, různé situace, které se nám stávají.
And how do I prepare myself for the greatest joy stealer? A jak se můžu připravit sebe na ty věci, které mi mohou ukrást radost? And we know that Satan is behind all the problems in the world. Víme, že Satan je za všechny problémy na We světě. make bad choices. Protože nemá volbu. So I'm going to go through 6 things Budeme hovořit o 6 věcech, that I hope will help you when you meet situations that can steal your joy. a které nám pomohou si udržet radost. The first one is you have a choice. Ta první věc je, že máme na vybranou. Let's read this for them for me. Život není vždycky takový, jaký by si z jej přál, ale je takový, jaký si ho zvolíš. Proto si s Boží pomocí vyber radost. Let me ask you a question. Dovolte mi vám položit jednu otázku. Is there any woman in here who has a perfect life? Let me see Má that. z vás některá žena perfektní život? Okay. Let me ask you another question. Takže další otázka. Is there any woman in here who would like to change some things in your life? Bude mezi vámi některá, která chce něco změnit ve svém We životě? all have something we'd like to change. Máme něco, co můžeme změnit. Maybe it's our hair. Třeba naše Maybe vlasy, it's our height. We want to be taller or shorter. naši výšku. Maybe we want to be skinnier or bigger. Můžeme být buď štíhlejší nebo silnější. There are some things in life that we can change. Jsou tady určité věci, které v životě můžeme změnit. And there are some things we cannot change. A pak jsou věci, které prostě změnit nemůžeme. What are you going to do with the things you cannot change? Co jsou ty věci, které změnit nemůžeme? Let me give you an example. Dávám příklad. Now this is a big secret. A je to ale velké tajemství. They're recording this and it's a big secret. When I was a child growing up, Když jsem byla vyrůstající dítě, I had a terrible problem. měla jsem hrozný problém. I was taller than everyone else in my class. Byla jsem největší ze třídy. And because I was taller and I come from a very tall family, Já jsem byla velká, protože pocházím z velmi velké rodiny. I tend to have big feet. Very long feet. Máme velké číslo i nohy. I need my feet so I would not fall over. If I had small feet, I may tumble over. Yes? So I need my big feet. Potřebuju velkou nohu, abych nespadla dopředu. But as a 15-year-old girl in high school, Mě bylo 15 a byla jsem na střední škole. having to wear boys' shoes to school Chlapci, kteří chodili do školy, because I couldn't fit into the girls' shoes chodila v pánských botech, protože se nevlezla was do very děvčích. difficult. A do děvčích se nemohla vlézt. And I remember one day in class, A pamatuji si jeden den ve třídě. it was the beginning of the school year. A byl to začátek školního roku. We had new uniforms, new shoes, new everything. Měli jsme nové školní uniformy, nové boty, všechno jsme měli nové. And when the teacher came into the class A když učitel přišel do třídy and he sat down, a když si sedl, I looked down podívala jsem se dolů and he had on the same shoes that I had on. a on měl ty samé boty, co jsem měla já. And I thought I would die. A já jsem si myslela, že umřu. I wish there was a big hole that I could just jump into the hole. Přála jsem si, aby tam byla velká díra, do které bych mohla hned skočit. And the children in the class, A spolužáci ve třídě. someone said, look, Heather has the same shoes as the teacher. A děcka mi říkali spolužáci, podívej se, má stejné boty jako ty. I was even more embarrassed. A pak jsem byla ještě více jsem se styděla. But as I grew older, Ale když jsem vyrostla, I discovered that I can't change the size of my feet. tak jsem přišla na to, že nemůžu prostě změnit velikost své obuvy. Shopping for shoes was so hard. To je velmi těžké. I could get shoes to fit my feet now, yes? Já můžu sehnat boty, které mi sedí. But I could get black shoes or brown shoes. A můžu mít černé boty, anebo černé boty. I could get brown shoes or black shoes. Černé nebo černé.
hnědé nebo černé. But all the beautiful colored shoes were in smaller sizes. Ale všechny ty krásné barevné botičky, ty jsou malinké. Oh, and I used to be so upset when I would go to shop for shoes. A tak to mě velice rozčilovalo. And I'd see all these beautiful shoes. Když jsem viděla všechny ty krásné botičky. And I couldn't buy them. A já jsem si je nemohla koupit. Because my feet were too big. Protože moje noha byla příliš velká na ně. One day I remember I took my husband with me to buy shoes. Pamatuji si na den, když jsem vzala svého manžela, aby jsme si koupili boty. That was a big mistake. A to byla velká chyba. We went from store to store to store. Hours. A chodili jsme z jednoho obchodu do druhého. And my poor husband was getting so tired. A on už potom byl tak strašně unavený z toho. And finally when we were in the, I don't know, the 12th or the 13th store, I don't know. Už to byl asi 12. obchod. And I couldn't fit into the shoes. A já jsem pořád se nemohla do těch botů He vlézt. said to the person who was selling us the shoes. On řekl tomu prodavači, který nám prodával ty says, boty. you keep the shoes, we'll take the box. Aha. Vy si vezmete boty a my si zavoláme šéfa. Because he knew I could fit into the box. My foot could fit in the box. Ano. Protože, could you repeat the sentence? He said to the person in the store, keep the shoes, we'll go with the box. Vemte si ty boty a my půjdeme s the box, the shoe comes in. Yeah? Yes, all right. Because he said, I know her foot could fit in the box. Aha, protože ta moje noha by se vlezla do té krabice. And the man in the store laughed. A muž se smál. But I did not laugh. Ale já jsem se nesmála. What am I going to do with my big feet? Co můžu dělat s mými velkými nohami? Am I going to go through life miserable because I have big feet? Mohla bych být z toho zklamaná celý život. I don't think so. Ale to nemá smysl. Life isn't always what you want it to be. Život není o tom, co bychom chtěli, abychom byli. So you change the things that you can. Můžete změnit věci, které změnit můžete. And what you can't change, a to, co změnit nemůžete, accept it and choose joy. To prostě přijměte a pociťujte radost. So that's the first one. Takže to je ta první věc. Second one. Ta druhá věc. How you see what happens to you has a great impact on how you react. To, jak vnímáš, co se kolem tebe děje, má velký vliv na to, jak reaguješ. How you see what happens in your life. Jak vidíš to, co se děje v životě? How you see it. Jak to vidíš? What's your perspective? Jaká je tvoje perspektiva? You see, bad things will happen. Ty vidíš ty zlé věci, které se stávají. How do you see it? Jak je vidíš? Let me tell you a story of two little boys. Já vám řeknu příběh jednoho malého chlapce. These were twin boys. Byli tady twins. Byli tady dvojčata chlapci. They were 12 years old. A bylo jim 12. One was an optimist, one was a pessimist. Jeden byl optimista, druhý pesimista. The pessimist complained about everything. Ten pesimista, ten se na všechno stěžoval. But the optimist always saw something good. Ale optimista, ten viděl vždycky něco dobrého. So the parents decided that they would do a little experiment. A tak se rodiče rozhodli, že udělají takový malý experiment. They wanted the boy who was a pessimist to be a little more happy. A oni chtěli, aby ten, který je více pesimistický, aby byl trochu šťastnější. And they wanted the son who was the optimist to be a little more realistic. A zase o tom, který byl optimista, potom chtěli, aby byl trošičku více realista. It was their birthday. To byly narozeniny. So the parents took the boy who was the pessimist into this special room. A tak toho chlapce, který byl spíš pesimista, and in the middle of the room there was a box. A vzali ho do pokoje, kde byla krabice. It was a big box. A byla to velká krabice. And it was wrapped nicely. Byla krásně zabalená. And they said, "Happy birthday, son." A řekli mu, krásné narozeniny. Oh, he was excited. He ran to the box. A on byl nadšen a chtěl otevřít tu krabici. And he took out a CD player. A vytáhl od tam CDčko. Oh, he was so happy. A byl tak šťastný. He had wanted a CD player all the time.
To bylo CD přehrávač a byl velice šťastný, protože CD přehrávač si přál. But then all of a sudden he put it down. Ale ten druhý je položil. And he looked sad again. Pardon? And his face looked sad. A vypadal smutně. And his parents said, "What's wrong? Co je špatně, řekli rodiče. Isn't this what you wanted?" Ty jsi to přece chtěl. He said, "Yes." Ano, chtěl. And they said, "Why aren't you happy?" A proč teda nejsi šťastný? He said, "Because I know that one day it's going to break and stop playing." Protože vím, že jednoho dne on se pokazí a potom už nebude hrát. So he was so sad. Takže byl tak smutný. Well, they took the second boy, who was also, he was the optimist. A tak vzali toho druhého chlapce, který Into byl another optimista, room. do druhého pokoje. There was a big box. A také tam byl It was huge. A také tam byla veliká And it krabice. was wrapped all nicely. Také byla krásně zabalená. And they said to him, "You open your gift." A prosím tě, otevři ten dárek. He could hardly reach into the box, it was so big. Sotva vlastně mohl tu krabici otevřít. He tore it open. Otevřeli. And he put in his hand and he pulled out something. A vytáhl ven něco. It was straw. Bylo to těžké. You know the kind of straw you use on farms? Hay. It was hay. Sorry, hay. Yeah? Jo, hej, sláma to byla. Yes, hay. And he put in his hand and he pulled out some A more. pořád vytahoval tu slámu z té And he was krabice. laughing and laughing. A pořád se smál a And he smál. was throwing the hay up in the air and laughing. A pořád to vytahoval tu slámu a pořád se smál a smál. And his parents said, "Why are you happy? A proč jsi tak šťastný? You got a box of hay." Teď máš přece krabici plnou slámy. He said, "Oh, with this much hay, there must be a horse in this box." A když šel tu slámu vytáhnout, tak tam musí určitě být kůň. How you see what happens in your life Jak vidíte, co se stává ve vašem životě, affects, how you see what happens has a great impact on how you react. To, co se děje ve vašem životě, má velký důraz na to, jak reagujete. So there's someone at your job that you don't like. Jsou práce, které nemáme rádi. Or maybe someone in the church or someone in the neighborhood. Možná některé ve sboru, možná některé v sousedství. The person doesn't treat you nicely. Lidé, kteří se k vám nechovají hezky. Whenever they speak to you, they say something bad to you or they insult you or whatever. Když vám řeknou něco špatného. And when you go to work, you feel so unhappy. A když to víte, tak pak se cítíte velmi nešťastní. Because you have another day with this person. Protože toho člověka znáte. How do you see this person? Jak se díváte na takového člověka? Most of us will see them as angry or miserable. Někteří se cítí rozčílení anebo zklamání. We may see them as a bad person. Můžeme říci, že to je špatný Or člověk. just a difficult person. A nebo je to jenom obtížný člověk. But if you change how you see them, ale jak změníš to, jak na něho pohlížíš? maybe this person is an unhappy person. Možná ten člověk je nešťastný. Maybe they have bad things going on in their life. Možná, že musel projít těžkými věcmi v životě. Maybe they have difficulties and they don't know how to deal with it. Možná má těžkosti, s kterými se vyrovnává, kterými se neumí vyrovnat. So they take it out on you. A možná proto je klade na tebe. When you change how you see the person, když vidíš takového člověka, že se změní, it changes how you react to the person. Tak potom změníš pohled na takového člověka. When you change how you see a situation, když změníš tu situaci, it changes how you react. Také změníš to, jak ty reaguješ. There is a saying which I love, and it says, "Any day above ground is a good one." Každý den na této zemi je dobrý. Do you get it? Souhlasíte s tím? What is under the ground? That's the cemetery. Co je pod zemí?
For any day I am not in the cemetery, it's a good day. Na podzemí je hřbitov. Because I'm not ready to die as yet. Pardon? I'm not ready to die. Nejsem připravena zemřít. Now that doesn't mean that I don't have bad days. Já nemám ráda tyto dny. Let me share something personal with you. Dovolte mi něco sdílet, něco osobního s vámi. I have suffered with clinical depression for 12 years. Já jsem trpěla klinickou depresí for 12 let. At one time I was suicidal. Dokonce jsem chtěla provést sebevraždu. My husband took me to the doctor. A můj manžel mě vzal k lékaři. The doctor did a diagnosis, clinical depression. Lékař řekl, to je klinická deprese. Gave me a little tablet. Dal mi malinkou tabletku. Take this every day. A kterou jsem měla brát každý den. After a few months, po několika měsících, all of a sudden, everything began to look differently. Všecko se mi zdálo zdát jiné. Because when you are depressed, everything looks dark. A protože když máte depresi, tak všechno se stává tmavé. Everything looks sad. Všechno vypadá smutné. There seems to be no hope. Vypadá to prostě všechno tmavě. Every day I take one little tablet. A každý den, když jsem vzala tu malou tabletku, that tablet doesn't give me joy. Ta tabletka mi dala radost. But it helps me to cope with life. Ale nedala mi radost, protože mi nedala. But it helps me to cope. Ale pomohla mi se vyrovnat s životem a pomohla mi vůbec pokračovat dál. So anytime I say this, any day above ground is a good one. To pozadí je dobré. That's because I want to live. Protože jsem chtěla žít. And as bad as life gets, a když ty zlé věci v životě, no matter how many problems, mnoho problémů, when I wake up in the morning, když se ráno probudím, yes, I'm alive. Ano, jsem naživu. Wonderful. To je krásné. Because there are people who went to sleep who didn't wake up. Protože jsou lidé, kteří se ráno neprobudí. Okay, let's look at the next one. Takže další, třetí. You are what you eat. Jste tím, co jíte. And we're not talking about food. Ale my nemluvíme o jídle. We're talking about people. Ale mluvíme o lidech. Have you ever had a negative person in your life? Pardon? Have you ever had a negative person in your life? Setkali jste se určitě v životě s takovými negativními lidmi. You know, people who are very critical. Lidé, kteří jsou velmi kritičtí. They don't say anything good about anyone. Neřeknou o nikom nic dobrého. They call you to gossip and tell you about somebody and somebody. Pomlouvají, aby hovoří o tom a o tom. People like that will steal your joy. Lidé jako tito vám mohou ukrást radost. Friends like that I keep far away from me. Přátelé jako tyto si držím daleko od těla. Because when I'm with them, when I leave, I'm miserable. Protože když jsem s nimi a když potom odcházím, cítím se naprosto zoufale. Because all they did was complain. Protože to, co oni dělají pořád, je, že si stěžují, or say something bad about someone. A nebo říkají něco špatného o druhém. I don't want people like that in my life. Já nemám ráda takové lidi ve svém životě. I want people who are positive people. Já mám ráda lidi, kteří jsou pozitivní. People who will encourage me. Lidi, kteří mě povzbudí. Now that doesn't mean that all the time we are going to be so wonderful. To neznamená, že všichni lidé kolem mě budou úplně zázrační. Sometimes, we go through difficult times and we complain. That's fine. Protože někdy procházíme různými věcmi a i my si můžeme stěžovat. But not all the time. Ale ne pořád. So take a look at your friends. Takže pozor na to, jaké máte přátelé. And make sure that you don't have people in your life who are stealing your joy from you. A dejte pozor, abyste neměli lidi ve svém životě, kteří vás okrádají o radost. Paul tells us, Pavel nám říká v listu Filipským 4. kapitole: závěrem, bratři, cokoliv je pravdivé, ušlechtilé, spravedlivé, čisté, milé, cokoliv má dobrou pověst, je-li nějaká ctnost a nějaká chvála, o tom přemýšlejte. What do you watch on television? Na co se díváte v televizi? What books do you read? Jakou knížku čteš? What do you feed your mind on? Čím naplňuješ svoji mysl? When I go home from a hard day at the office,
Takže když já přijdu domů po těžkém dnu, 9-10 hours working. Pardon? 9-10 hours working. Je třeba 9 nebo 10 hodin. And I'm tired. Jsem velmi unavená. What do I want to turn on my television and see? Co si pustím v televizi a na co se budu dívat? I go home. Jdu domů. I turn on the TV. Pustím televizi. I want to see Bugs Bunny. Chci se dívat na Bugs and Bunny. I want to see Daffy Duck. Další pohádku. I want to see The Cosby Show. Znáte? Yeah? I want to see things that will make me laugh. To jsou věci, kterým se budu smát. I look at the news in the morning. Dívám se na zprávy ráno. Because I turn on BBC, CNN, I look at the news. BBC, CNN, zprávy. But at the end of the day when I'm tired, I don't want to see the news. Ale večer, když jsem unavená, nedívám se vůbec na zprávy. I don't want to see some show that shows me a dead person cut their throat, blood everywhere. I don't want to see that. Já nechci vidět všechny ty zlé věci, které se dějí ve světě. Because I'm tired. Protože jsem unavená. And that's going to only make me feel worse. Protože tyto věci mi dávají to, že se cítím ještě hůř. When I pick up a book to read, když si vezmu knížku, abych ji četla, I don't have time to read all kinds of nonsense. Nemám čas na to, abych četla nějaké nesmysly. I want to read things that will encourage me. Budu číst věci, které mě povzbudí. Things that will build me up. Které mě pomohou znovu vystavět. And for us women in particular, we need to be careful. A ženy, zvláště ženy, potřebují být na to opatrné. Because we run on emotions. Protože my žijeme z emocí. And things that take place affect us very deeply and very easily. A věci nás velice hluboce a velice lehce ovlivňují. Okay, next one. Další, 4. bod. A healthy body makes for a healthy mind. Ve zdravém těle zdravý duch. What's your diet like? What are you eating? Jaká je vaše dieta? Co jíte? I used to eat one whole chocolate bar. One time. At the same time. Já jsem si zvykla jíst jednu velkou čokoládu. I love chocolate. Já miluji čokoládu. Especially Swiss chocolate. Především švýcarskou čokoládu. And I would buy the big bar. A kupuju si takovouhle and I would velikou. eat the whole chocolate bar. A s nimi celou. And then when I'm finished, I would say, how could you do that? A když ji sním, tak si řeknu, jak jsem to mohla udělat. Tak moc čokolády. I am more careful with my diet than I was when I was younger. Nyní jsem více opatrná na svou dietu, než když jsem byla mladá. I try to get good rest. A snažím se mít také dobrý odpočinek. I try to exercise. No, I say I try. A snažím se cvičit. Ne, and že I try to be consistent. A snažím se být důsledná. I may not exercise every day. Potřebuji cvičit každý den. But I try to exercise a few times each week. Ale snažím se cvičit několikrát každý týden. How our body feels affects our mind. Protože jak se cítí naše tělo, to ovlivňuje i naši mysl. We have spent a lot of time in the medical world talking about how the mind affects the body. Velice mnoho se hovoří o tom, jak mysl ovlivňuje naše tělo. But now we're talking about how the body is affecting what's happening in the mind. Ale nyní naopak hovoříme o tom, jak tělo ovlivňuje naši mysl. And when I'm sick, I'm not happy. Když jsem nemocná, tak necítím se šťastně. I don't want to smile. Ani se nechci smát. I don't even want to pray. I'm sick. Ani se mi nechce modlit, jsem nemocná. So I need to make sure that I keep healthy. Takže potřebuju být ujištěna, že budu zdravá. I need to do my part. Já musím udělat ten svůj díl. Because a sick person's joy, it's gone. Protože radost se může ztratit. Especially if you get sick very often. Zvláště když jste nemocní často. And I have discovered that sometimes when I get sick, it's my fault. Objevila jsem, že když se cítím nemocná, je to moje chyba. Because I haven't been resting well. Protože jsem třeba dobře neodpočívala. I haven't been eating well. Nebo jsem špatně jedla. I haven't been exercising. Málo jsem cvičila. I feel sick, I go to my doctor.
Jdu k lékaři and she says, oh, you have this problem. a on mi řekne, máš tady tento And she problém. says, I need you to rest, to eat well and to exercise. A on mi řekne, potřebuješ jíst dobře, cvičit a odpočívat. So we have to be careful that we don't do anything to steal our joy. Takže musíme být opatrní, abychom nedělali něco, co nám také bere naši radost. And then in the Bible there's a wonderful example of how to dress. A v Biblii je nádherný obraz o tom, jak se máme obléci. Because Paul says that every day we are in what is called a spiritual battle. Protože Pavel říká, že každý den jsme v takové duchovní válce. We know what we should do, but we don't do it because we do something else. My víme, co máme dělat, ale někdy děláme něco jiného. Paul says, I want to be good, but then I end up doing something bad. Pavel říká, já chci být dobrý, ale pak dělám něco jiného. So he says, dress right. Takže on říká, správně se oblečte. In the middle of winter, Uprostřed zimy, do you go outside in a bathing suit? I don't think so. nemáme lehké oblečení. And in the middle of summer, do you put on a fur coat? No. A v letě si taky nevezmete oblečení na zimu. The Bible tells us as Christians how we should dress. Ale Bible nám říká, jak se jako křesťané máme obléci. And each day when I do my prayers, A každý den, když se modlím, I ask God to give me the belt of truth and the helmet of salvation. tak každý den prosím Boha, aby mi dal pás pravdy, pás spravedlnosti. Because I know that Satan is doing everything he can to take my joy. Protože Satan dělá všecko pro to, aby mi vzal moji radost. He will work through people. Bude pracovat s lidmi. He will work through situations. Skrze situace. Whatever it takes. Cokoliv. To steal my joy. Aby mi vzal moji radost. Because a person without joy loses hope. Protože osoba, která ztratí radost, tak ztratí naději. And I don't ever want to lose hope. A já toto nechci. Years ago, před rokem, my firstborn son died. My firstborn son died. Můj první syn zemřel. He was 4 years old. Měl 4 roky. This was in 1985. Pardon? This was in 1985. To bylo v roce 1985. He was attacked by my father's dog. On byl s mým psem mého otce. A big Doberman dog. Velký pes to byl. And we took him to the hospital. Vzali jsme ho do nemocnice. But he died during surgery. Ale on zemřel. I had grown up a Christian. Bylo to hrozné. I was brought up in the church. Chodila jsem do I read my Bible all my life. Četla jsem Bibli celý svůj život. But when my son died, ale když můj syn zemřel, it caused a crisis in my life. To byla krize v mém životě. Because I wondered, how could God allow this to happen to me? Jak mohl Bůh dovolit, aby se mi toto stalo? I tried to be a good person. Já jsem se snažila být dobrým člověkem. I went to church every week. Chodila jsem do sboru každý týden. I put offering in church. Dávala jsem sbírku do sboru. I tried to help people. Snažila jsem se pomáhat lidem. This wasn't supposed to happen to me. To se mi nemělo stát. This was to happen to a bad person, not to me. To se mělo stát když tak zlým lidem. But it happened to me. Ale to se stalo právě mně. And in the weeks after my son's death, a týden potom, co můj syn zemřel, I was very angry with God. Já jsem byla velmi naštvaná vůči svému. And I didn't want to talk to him. Nechtěla jsem s ním hovořit. I didn't read my Bible. A já jsem nechtěla číst Bibli. Because he didn't treat me fairly. Protože se na mě nestaral tak, jak by měl. Every afternoon I would go into my son's room. Každé odpoledne jsem chodila do pokoje and I would svého sit syna. on his little bed. A seděla jsem na jeho malé postýlce. And I would pick up his pillow. A vzala jsem jeho malinký polštář. And I'd polštář. put my face in the pillow and I would cry and I would cry and I would cry. Položila jsem obličej do toho polštáře a plakala a plakala. And then one day, ale jednoho dne, as I sat in the room, jak jsem tam byla v tom pokoji, crying in the pillow, plakajíc do toho polštáře, I said, God, řekla jsem, Bože,
just like I'm talking to you. I talk to him. Zrovna Just, tak, jako yeah. hovořím já teď k vám. I said, I am not leaving this room Já neopustím tento pokoj, until you tell me why you did this to me. dokud mi neřekneš, proč se tohoto stalo. And if you can't give me a good reason, A když mi nedáš dobrý důvod, I'm never going to church again. já nikdy už nepůjdu do I'm sboru. never reading my Bible again. Nebudu číst Bibli I'm finished with God. a já skončím. And I sat there A já jsem toto řekla. and I waited. A já jsem to tak chtěla. And after a while I said, I'm waiting. A za chvíli jsem řekla, čekám, Because I knew God could hear me. protože já věřím, že ty mě And I slyšíš. waited some more. Then I said, I'm still waiting, Lord. A pořád jsem říkala, já pořád čekám. Nothing happened. A nic se nestalo. But then I began to think some things. A začala jsem o něčem přemýšlet. And this is what I thought. A toto byla moje myšlenka, nebo na to jsem myslela. The person who is a Christian loses their job. Člověk, který je křesťan, And the person who is not a Christian also loses their job. a má svoji práci, a člověk, který není křesťan, také má svoji And then I práci. thought, the person who is a Christian gets sick and may die. Člověk, který je křesťan, může být nemocný a může zemřít. And the person who is not a Christian may get sick and die. Může člověk, který je nevěřící, také onemocnit a zemřít. And then I thought, but the person who is a Christian may lose their child. A i člověk, který je křesťan, může ztratit své dítě. But the person who is not a Christian also loses their child. Ale člověk, který je nevěřící, také může ztratit. By that time I began to get angry. Takže tehdy jsem byla také ještě. And I said to God, then what's the difference? A tak jsem řekla Bohu, co je rozdíl? If bad things happen to everyone, then why should I be a Christian? Když zlé věci se stávají komukoliv, tak proč mám být křesťanem? And the thought that came into my mind was, A myšlenka, která ke mně přišla, byla ta. the difference is hope. A ten rozdíl je naděje. You see, as a Christian, Jako křesťan, based on my belief in God, který si zakládám na víře v Boha, I believe that one day Jesus would come, věřím, že jednoho dne Ježíš and I přijde, believe that one day I would see my son again. a věřím, že jednoho dne uvidím svého syna opět. But for the person who is not a Christian, Ale pro člověka, který není křesťanem, this life is all they have. tento život je pro něj všecko, co They on má. believe that when they're dead, they're dead. Oni věří, že když jsou mrtví, jsou mrtví. There is no heaven, Není tady, no nemají žádné there's nebe, no Jesus, žádného Boha, there's no žádného hope. Ježíše, nothing, nic. And I began to think of some of my friends. A jedním ze svých přátel, Because I have friends who are Christians and who aren't Christians, it doesn't matter. jestli je to křesťan nebo není křesťan, není důležité. But I thought of my non-Christian friends and the lives which they lived. A moji přáteli, kteří nejsou křesťané, And I saw how some of them were trying to find hope. já jsem se snažila jim dát naději. When it was weekend, many parties, many things, different things doing. Když jsou víkendy, tak oni dělají různé party a různé další věci. Going out with friends, trying to find happiness, trying to find joy. Snaží se najít štěstí a radost. Some of them would drink, Někteří z nich třeba pijí and a few of them even took drugs. a někteří třeba i berou drogy. I didn't do any of those things A já nedělám ani jednu z těchto věcí, because I had Jesus. protože mám Ježíše. And that was the difference. A to je ten rozdíl. And even though there were a lot of things that God and I had to talk about, A přestože mám tolik věcí, o kterých s nimi můžu hovořit, that day in that room, ten den a v tomto pokoji I decided I wanted a life that had hope. jsem se rozhodla mít život, který má naději. And bit by bit through the years, God and I worked things out. A rok po roku jsem se snažila těmito věcmi projít. I don't know what your life is like, Já nevím, jak vypadá váš život, but I can only tell you about the difference that Jesus has made for me. ale chci vám říct, jaký rozdíl udělal pro mě Ježíš. He's my best friend. Je můj nejlepší přítel. He's more important to me than my husband and my children. Je to jako můj muž. He's first in my life. Je důležitější než můj manžel. That's why I'm here. A to je proto. If God wasn't first, I would not be in Czech Republic. Kdyby to bylo jinak nebyla bych v České republice. I'd be in Washington, D.C. with my husband and my children.
Pak bych byla se svým manželem a se svými dětmi. But God wants me to do this. Ale byla bych ve Washingtonu, ale Bůh chce, abych byla tady. I leave my husband and children. A proto jsem musela nechat svého And I manžela go on the a road for děti 3 v weeks, Washingtonu. 3.5 weeks. A pardon? And so I go on the road for 3 weeks or 3.5 A weeks. proto jsem se vydala na cestu, která může trvat 3 týdny. And I meet women from all over the world in different countries. A tak se budu moci setkat se ženami z různých zemí světa. And I tell them about the joy that I have in Jesus. A chci jim říct o radosti z Ježíše. A joy that nothing in this world has been able to give me. Radost, kterou mi žádná věc v životě nemůže dát. And so as you've heard this presentation, A když vidíte tady tuto prezentaci, as you think of your life, tak prosím přemýšlejte o vašem životě. if you want that kind of joy, Když máte tady tento druh radosti, even when things are going bad, dokonce když věci se you stávají can zlé, still have joy inside. stále máte radost vevnitř v Even when you sobě. don't feel like smiling, I když se nesmějete, you still have that joy and peace inside. můžete mít radost a pokoj v sobě. Then meet my friend Jesus. Díky mému příteli He Ježíši. loves you. On vás má rád. He cares for you. On se o vás stará. Bad things will happen. Zlé věci se stávají, We live in a bad world. protože žijeme ve zlém světě. But living in this world with hope makes all the difference. Ale žít v tomto světě s nadějí, to je velký rozdíl. Thank you. Děkuji. And God bless. Thank you. A Bůh vám žehnej.